Díky. Takže já jsem Marek Humpolík a budu vám tady povídat nějaké věci okolo Value Objectu jako ID v doktríně. První něco o mně. Vlastně v PHPčku už dělám asi 5 let s tím, že vlastně dělám hlavně v NT a jako ORMko defaultně používám doktrínu. Nejdřív to byly kdyby balíčky, teďka netrýne. A měl jsem nějaký skoky do Javy, kde jsem s tím dělal rok a půl a tam jsem objevil, nebo mě objevil tady ten koncept, který se mě zalíbil a chtěl jsem ho vlastně přinést do PHPčka a pak vlastně půl roku jsem byl v Gočku. Navíc vlastně pořádám dev pivo vlastně v Brně a jelikož teďka byla taková ta doba covidová, tak hlavně teďka vlastně pořádám ty sklepy a vlastně už se můžete těšit na ten sklep v dubnu. Všechny informace, když tak tomu tu událost najdete na Facebooku pod devpivo. Tak a teďka už jdeme na ty value objecty. Vlastně takovouhle tu metodu, kde vlastně většina z nás používá pro IDčko normální integer. A není na tom nic špatného, prostě je to všude napsaný, všichni to používají, tak proč ne my? Proč ne třeba já? A například při takové jednoduché funkci, kdy vlastně máme metodu o jednom parametru, ten integer je v pohodě, vlastně integer je prostě číslo od minus 100 do 10 tisíc a ten program nám bude fungovat. Není žádný problém. Maximálně, jako kdyby tam dal někdo minus třeba 10, tak určitě víme, že třeba nic nenajde, ale to je taková drobnost. Problém už třeba nastává, kdy máme nějakou metodu, která bere dvě IDčka typu integer pro kategorii a uživatele. Tady určitě víme, a určitě se to nám každému stalo, že jsme si spletli pořadí těch parametrů. Prvně jsme tam dávali usera, pak kategorii, anebo naopak. A tomu bychom chtěli zabránit. Jak tomu zabránit? Máme několik možností. Jedna možnost, kterou lidi využívají, je to, že vlastně místo IDček, místo intů, tam dávají celý entity. Kategorii a user. Kategorie a user. Nevýhoda v tomto řešení je například to, že musíme vlastně předtím, než se dotážeme na tu hlavní funkci, tak musíme zjistit vlastně tu kategorii a musíme zjistit toho uživatele. Takže nám to dělá dva requesty navíc na databázi. Další nevýhodou může být to, že vlastně do té metody dáváme celou entitu. Kdybychom to chtěli třeba například nějak mokovat s tím, že dáme new kategorii, tak vlastně v new kategorii v tom konstruktoru většinou bývá dost parametrů. A namokovat to bývá celkem složité. Další věc. Další věc, která se pak občas děje, že vlastně z těch entit se pak berou další a další věci. Takže můžeme tam vzat, tady se například dal get create, kdy byla ta databáze vytvořena, ta kategorie vytvořena, ale například na kategorii může být ještě jako get user nebo get products a svádí to tomu, že ta metoda začne se nějak nabalovat, začne být nějaká větší. A to určitě není dobré, podle mého názoru. Takže jaký je řešení? Řešení jsou ty value objecty jako IDčka.
kdy vlastně do těch metod dáváme pouze jen to, co potřebujeme. Vidíme, že tady dáváme kategorie ID, user ID. Víme, že nespleteme pořadí, například jako to integeru, pokud bychom to spletli, zastavil by nás PHP stan a pokud bychom si to spustili, tak by tam nastal type error. A jak vlastně na to? Jak na to? My na produktu žádnou knihovnu jsem na to asi nikdy nenašel. Vlastně ono to ani moc třít není a nějak si je všechny projdeme. Tady vidíte, že vlastně ten value object pro IDčko je víceméně je úplně prázdný a veškerá logika je vlastně v tom předku, kde vidíme, že tady používáme inty pro IDčka vnitřně, vlastně to je v databázi. A je to value object, takže by měl mít metodu equals. A jelikož v PHP 8, myslím, přibyl stringable, tak má ještě tu string a má jednu factory metodu statickou, aby jsme to mohli rychleji vytvořit. Jelikož je to value object, tak si musíme dávat pozor na to, aby jsme neporovnávali třema rovnítkama, aby jsme neporovnávali identitu, protože když si všimnete, tak vlastně produkt ID 1 a produkt ID 2 mají v sobě integer jedničku. Takže vlastně pro nás, my bychom si řekli, že je to stejný. Ale jelikož to jsou dvě rozdílné instance, tak vlastně 3 rovná se způsobí false. Proto musíme používat metodu equals a porovnávat to pomocí ní. Na tohle měl Honza Kuchař skvělou přednášku, kde jsou hranice identity a určitě doporučuji ji zkouknout i když děláte více s value objectama. Je asi 4 roky stará, ale pořád aktuální a pořád stojí za to. Další vlastně klásu, kterou budeme potřebovat, je product ID type, což je vlastně typ, který nám udělá to je vlastně klása, která nám vlastně bude mapovat z database value do toho IDčka, do toho value objectu a z toho value objectu do té database value. Zase je to vlastně jednoduchá třída, která má jen get ID class name, že vrací to IDčko objekt klasu toho value objektu a vrací nějaký name, nějaký doktrina podle toho poznává, co budeme psát vlastně do column a type. Takže podle toho to tam budeme psát. A zase nejvíc logiky je vlastně v tom předku. Vidíme, že dědíme vlastně to je doktriňácký type a je tady vlastně metoda konvertu PHP a konvertu database value. A to je prakticky vlastně všechno. Zaregistrujeme to do doktriny, já používám netrin. Takže vlastně jednoduchý dotbal connection types, product ID class a product ID type. No a pak už to vlastně můžeme používat celé v entitě. Vidíme, že to je klasická entita, na kterou jste asi všichni zvyklí. Díky osmičce už máme atributy, což je super věc. Napovídá to suprově. A vidíme, že vlastně už to tady bintujeme na product ID. Že to je IDčko, že vlastně column type je vlastně to product ID, co jsme si nadefinovali tady. A máme tam generated value none.
To NaN je z důvodu toho, že kdyby jsme tam, že to IDčko si přeřezeme pomocí konstruktoru. Já mám takovou pravidlo na projektu, že všechny not null věci by měly jít přes konstruktor, aby jsme vždycky věděli, že vznikla validní entita. Tak a teďka se podíváme trošku, jak se to používá v kódu. Hodně lidí bude říkat, že například, že bude muset převádět inty na ty value objecty. No, ale na to si můžeme dělat nějaký helper klasy, nějaký utilitky, který nám tohle zjednoduší a vlastně potom už to vlastně ani nebudete vnímat v tom kódu from Scalar. Většinou to ani nepoužijete. Nebudete potřebovat. Například tady máme ID object router factory, která vlastně dělá to, že vytváří neťáckou routu, ale jenom pro parametr ID vlastně mapuje to ten string int, ten string, který přichází z routeru na integer a ten integer vlastně udělá z class name a from scalar. A zase naopak, když se vytváří odkaz, tak zavolá na IDčkem to scalar. S tím, že jsou tam použity generika, takže vlastně PHP Storm ví, co se tady v těch věcech, co se tady děje a kontroluje vám to taky. Použití vlastně v routeru je jednoduchý, injektujete si vlastně tu ID object router factory, uděláte vlastně, který value object to má vytvářet, routa a který presenter. A vlastně už v tom product presenteru už dostáváte to IDčko a už nemusíte mapovat. Další místo, který je takový exponovanější a vlastně nahrává to k tomu, že byste tam museli dělat dávat ty from scalar, tak to jsou formuláře. A zase, myslím si, že to je jednoduché řešení, které napíšete jednou a bude vám fungovat do nekonečna, že na té formuláře se moc nemění. A tam jsem to vyřešil tak, že jsem si vlastně udělal Já jsem si podíval třeba například Celebox, ale můžete to udělat i u dalších, Radio List, Checkbox List a tak dále. A tam vlastně na podobném principu to funguje, úplně to funguje na podobném principu. Máte vlastně, přichází tam nový parametr, class name, zase to mám přes generika, který pro PHP stan, aby mě to kontroloval, aby mě to hlídal. A zase jenom připíšu metodu getValue a tam vlastně zase jenom přemapovávám na ten value object. Product control vlastně, když jsme použili ten nový ID select box, tak vidíme, že vlastně my si vytvoříme ten ID select s tou product ID. Ten si můžeme dát do proměny, do property. A vidíme, že pomocí toho type hintu a generic už víme, že metoda getValue nám bude vracet product ID a vlastně PHP stan nám napoví a bude správně určovat ty typy. Hodně velká výhoda těchto objektů, object value jako pro IDčka, je to, že vlastně jednoduše můžeme migrovat jednoduše, to je asi v uvozovkách, ale určitě nám to zjednoduší práci při migrace z integeru na UUID. Já například, máme na projektu jsme začali používat UUID a ty value objecty nám celkem pomohly kvůli tomu, že nemusíme přepisovat na X místech ty type hinty.
Tady vidíte, že vlastně oproti tomu původnímu Entity ID se tady liší vlastně, že přijímáme teďka nějaký interface, že tady porovnáme jinak to IDčko a to je prakticky všechno. Tady zůstala stejná ta metoda na vytváření a tady ještě přibyla jedna nějaký shortcut pro vytváření, když máme už u ID interface instanci. A vlastně, když ta migrace, to tak jenom vypadá, že vlastně začnete místo, abyste dělali to z Entity ID, který vlastně měl to IDčko, tak naimplementujete to UI, tak místo toho budete extendovat z UID, u to stejný u produkt ID type budete zase extendovat z ID. A pak vlastně a nádherně je to, že vlastně to get by ID, kde jste používali ten produkt ID, vám zůstane nezměněn. Že vlastně nemusíte procházet celou codebase a upravovat to. Tady třeba vidíte, kdybych to tady nechal, kdybych to nedělal pomocí těch value objectů, tak bych vlastně musel projet celý codebase a kde se používá produkt ID, tak bych to musel upravit na UID interface. S tím, že vlastně ještě kdybych tam třeba to měl poměl jenom ID a musel bych to hledat pomocí vlastně jenom stringu, protože moc věcí asi nezbyde, tak by to bylo dost práce. A to je tak všechno, co jsem chtěl tomu říct. A vlastně všechen kód je na tomhle tom repu. A vlastně, jak jsem dělal v té Javě, tak to jsem dělal u Filipa Procházky, kde jsem tady ten princip objevil a moc se mi zalíbil. Takže tady je nějaký odkaz na jeho blog. A tady je vlastně další článek, z kterého jsme čerpali, když jsme to dávali k nám na projekt. A díky za pozornost. Tak Marku, díky za přednášku. Slyšíme se? Jo, slyšíme. Super. Tak děkuji za přednášku. A máme tady jeden dotaz. Já to tady promítnu. Jak řešíš auto-increment, když získáváš při vytvoření nové entity z databáze následující ID, aby to bylo transakční? Jelikož já používám teda Postgres a tam normálně, tady klidně můžu ukázat v kódu, že getNextID a používám normálně sequencery. Přiznám se, že v MySQL nevím, jestli tam existují sequencery, ale právě tím, že používám Postgres a sequencery jsou transakční, takže tam není problém. To doplním, nejsou transakční, ale fungují tak, že když ti vrátí to o jedna vyšší číslo, tak už tam zůstane, takže občas se stane, že tam sice budou díry, ale rozhodně se ta aplikace nerozbije. Takže vlastně ano. Jo, takhle to jde úplně v pohodě obejít. A nebo přejít na UID. Přesně, kvůli tomu i přicházím. To je v podstatě jako ultimátní řešení. A já se na to, jsem si tak tomu napsal pár poznámek zrovna. Se zeptám, jakým způsobem jste to migrovali na to UID na straně té databáze. Na straně PHP kódu to chápu, to mně přijde velmi elegantní, to, co jsi ukazoval. A na straně té databáze, jak na co jste tam přišli, co jste vymysleli? Jako přiznám se, že jsou jenom pokusy a tam jsme vlastně našli nějaký balíček pro MySQL, normálně existuje doktrinácká migrace, nějaký balíček a tam tohle jako řeší za tebe. Že prostě projde si to do databázy, koukne se na cizí klíče a pokusí se to zmigrovat. Ale teďka ty si nespomenu, jak se ten balíček jmenoval. Jo, takže ono to jakoby vygeneruje tu migraci za mě. To bude zajímavý, to budu rád, když mi třeba potom pošleš referenci. Jedna taková migrace mě čeká. A potom ještě takovou poznámku, jenom super, že jsi zmínil ty IDčka v routeru. Mně se to velmi líbí z toho důvodu, že vlastně potom do té aplikace jakoby už vtečou ty value objecty a vlastně už to potom jakoby je tam celou vrstvu aplikace míní, kde se to dá poplést, což je super. A zároveň
jenom taková jako fun story. Tenhle ten nápad jsme měli kdysi taky, akorát, že jsme nepoužívali právě tady tyhle IDčka jako objekty, ale nápad spočíval v tom, no tak tam pojďme prostě dávat, že ten router namapuje přímo celý entity. No. A to jsme měli taky. Hele, a ono to jako funguje. Funguje to dobře, vlastně to má dost podobné vlastnosti. A celou dobu to je prostě úplně super, až potom v jednu chvíli, kdy začneš používat store a restore request v presentrech, tak v té chvíli se začnou dít úplně neskutečné věci, protože jak vlastně doktrína používá magii pro to, aby právě přesedalo traverzovat přes reference, tak to se samozřejmě rozbije po restore requestu a potom se člověk diví, co se stane, ta aplikace začne neupadat, strašně špatně se to debuguje, protože na lokalu to samozřejmě funguje. Ale dokud člověk neudělá nějakou podobnou věc. Tak to jenom, kdyby vás to někoho napadlo jít až touhle s tou cestou, tak tohle to jako potom úplně nefunguje, store request. Máme na to jakousi interní knihovnu, myslím, že to není veřejný, tak kdybyste to někdo potřebovali, tak klidně napište, můžu to vyzdílet. Tam ještě k tomu ještě řeknu, že vlastně s tím entity jsme to měli taky a my asi jsme nepoužívali až tak jako do krve. Ty store requesty a teda, ale spíš šlo o to, že vlastně potom tobě přijde ta entita do toho prezentéru a už vlastně nepřemýšlíš na to, jak by si měl správně poskládat ten dotaz, nebo aby si to měl co nejlepší performance, prostě přijde ti entita a ty začneš na ní šáhat a začnou se, doktrína je špatná na dotazy nebo špatná na performance a začne se po jednom kousku něco dotahovat. Ale tím, vlastně, jak ti přijde to IDčko, tak si vlastně uděláš pro ten prezenter nějaký special select, co víš, že vlastně bude v tom prezentéru používat a dokážeš takhle víc optimalizovat. Mm-hmm. Například. Já si to tak jako říkám. A pak ještě jsou super ty generika, no, že to vlastně napovídá. A hlavně kontroluje. A kontroluje. Tak já tady žádný další otázky teďka nevidím. Takže děkuji ještě jednou za přednášku. A nastává, tak určitě pokud budete mít nějaké další otázky, tak jakým způsobem se s tebou mají kontaktovat? Přes GitHub nebo máš tam nějaký e-mail? Na e-mail normálně marek.zavináč@gmail.com nebo na Slacku Marek Humpolik. A je na tom GitHubu, takže kdekoliv mě najdete, tam jsem pod buragem. Dobře. Tomáš Jacík píše otázku, které nerozumím, tak nech ti prosím přeformuluje. A myslím si, že to je asi na mě teda, takže to můžeme zodpovědět i později. Takže jo, děkuju moc. A... Taky.